Brněnské kulturní fórum je unikátní hotspot, kde se potkají vlastně téměř všichni aktéři té brněnské kulturně kreativní scény a je to příležitost k pravidelnému dialogu. Pro mě je to vždycky důležitý setkávání, že vím, že všechny partnery potkám na jednom místě a můžeme se rovnou pobavit. Vznikají tam vždycky hrozně zajímavé spolupráce a zároveň je to místo, kde se můžeme bavit i právě o těch tématech infrastruktury nebo nějakých širokospektrálnějších tématech, které se týkají celého Brna. Zároveň je to trochu výkladní skříň toho, co se v Brně děje, přece jenom je nás tady poměrně hodně, co se nějakým způsobem kultuře věnujeme a vidět na jednom místě i prezentace těch jednotlivých organizací, kde je to jejich těžiště, jak vypadá jejich cílovka, čemu se věnují, je vždycky hrozně občerstvující a já z brněnského kulturního fóra vždycky odcházím hrozně hrdý na to, co všechno se v Brně děje a jak ta scéna vypadá.